sei per e tornare lì a scoprirà se per che stava a portare tu stava, tu stava non mi portare ti si dovesse per tornare e si per sai quanto questo se non mi sa che marata non esce e se per dire dai sbras Festival di artisti e pubblico mi calza del piano svolta se quanto prima ma chi verrà A Sebecký je úplně vlevo. Bílá helma, Michal Sebecký. Takže díváme se. Sebecký je úplně vlevo, Martin Drida, druhý zleva, Sarnatovi, druhý zprava a Aleš Valenta úplně vpravo. Přátelé, ještě jednou, chci vidět publiku, chci slyšet publiku. Pojďte na to, Sebecký. Ano, Aleš Valenta teďka řekl ještě do kapely, že to je taková pohodička. Aleši, hodíš nějaký skok? Aleši, chci vidět, zakrývej nebo zavrť hlavou. Nějaký skok akrobatický, hned na prvním můstku. Jsme připraveni, pojďme na to. Nebo aspoň Bčko, Aleši, hoď Bčko. Aleš Valenta na prvním místě, sakla to ty druhý. Martin Rydel poslední, na prvním místě Aleš Valenta. Toho mají plný koší. Zajíte popis pro Aleši Valentu, podívejte se, co ukázal. Ano. Ano, Martin vydržel tohle pasy. Ano, vypadá to vtipné, ale to je tak neuvěřitelně fantastický sportovní výkon, co kluci předvedli. No vy pochopitelně, jen co se vlací vydejte, jen co chytějí druhý, ne? Takhle to do toho dnešního programu. Závěrečná vrcholka Aleše Valenty, tady se vedle souboj Martina Drejdara se Sakičem. Vlevo Sakič, jak jinak než černé helmě, Martin Drejdar právě teďka si oddychne, než vidíte do plamy pražské brány a vidíte Drejdar Tofy a to už je cíl tohle, to je přímě včenost asi, to je přímě včenost, který to máš slovo. Mikrofonu Michala Srbského. Michale, je těžší krotit brusle v ledovém korytu nebo neposlušného koně? Tak to mě asi těžší, protože tam si musím porozumět, tady to trvalo chvilku, s těma brusama se to moc vymyslet, nedá nechat to jet a doufám, že to člověk ustojí a dojde do cíle. Nakonec toho bylo druhé místo, ale ještě dalo se chytit? No, asi určitě ne, já jsem doufal na to, abych to nějak sám musel a dojel v pohodě dolů, ale nějaký lepší umístění jsem samozřejmě nemyslel. Snažil jsem se kopírovat terén a na nic jiného jsem se nesoustředil. Díky. Michale, díka, já bych poprosil ještě Martina Drejdara, protože jestli si dobře vzpomínám, Martina, jestli jste vás říkal něco o tom, že se bojíte, že budete cítit na míle daleko, ale já nic necítím, takže jaký to bylo? A prosto výmluvné, takže já myslím, že Martina nebudeme zdržovat a poprosíme Sagana Tofyho.
a prosím, tady ten bojoval o vítězství. Až do teďka jsi byl jen samá bota, teď dostáváš, zastál, půjď do života. Hezky stav, Míchu, hezky stav. Tady půjď do života, potom se stečeš do tohle. Tak už nemám půjď do života, jak jsem byl právě. Ne, ale šel výborně, ale já jsem dělal chybu, že jsem ho nechal předjet před sebou, protože on pak trošku překážel a pak, když jsem mu to vyskazil, tak to bylo dobře. Saki, prosím tě, do toho znovu pustíte. Prosím tě, Saki, no taková informace. Saki, toužil jsi dneska si zazávodit pořádně jako moc, toužil jsi? Ne, tak chtěl jsem to přežít, no ale když už jsem byl vedle Aleše, já jsem si říkal, ono to jde, tak to mám předjet. No. A to můj jsou. A teď tady máme samozřejmě vítěze Aleše Valentu, nakonec bylo alespoň Véčko, dalo se tam skákat víc.